vole, to taká malá domů. Malá domů. Kde jsou moje? Dáš mi med a Nutellu. Na naší cestě domů. Chystáme se na příjezd žlutého autobusu. Dáša úplně studená agence. Ahoj, Dáša nakradla Nutelly. Toč to jak Terka ukradla od toho tam ty věci. To nakradla Dáša, ty vole. Ty říkáš to? Mně prostě. Tohle je pro všechny flentky a floutky, pro všechny trosky bez budoucnosti, pro ty, co nechtějí žít v cizí minulosti a nechtějí být ten loutky. Jsme podezřelí osoby. Na hranicích terče pro... Jo, takže je tu zhrnutí. Už jede. Je tu zhrnutí Düsseldorfu. EBS 2010, baby. Předtím, než tady přijede tenhle žluťák, tak si řekneme pár slov. Bylo to krutý, Ne, už ne. jedeme už domů, máme plno zážitků. Viděli jsme dobrý, pěkný černý kundičky. No to jsme neviděli. Aj šikmok. Jako, myslím to přeneseně. Samozřejmě neviděli jsme je naživo, což je trošku škoda. Neviděli jsme všechno. Ale vzpomínky tam jsou. My jsme viděli i černý kluky. Viděli jsme pěkný černý opálený kluky. Černý pindíky. Dlouhý jak Eiffelovka. Ale ty šmudlo, keta. Měli jsme jít k tomu autobusu.